dámy a pánové. Dobrý den, šel jsem po ulici a z vašeho oka mi prosím málem na Ježka skočil můj sluha. A na sobě měl tenhle župan, prosím. No, no dovolte, to je župan mého manžela přece, že, Viktore? Viki? Sedím na vás. Viktore? Viktore? Butone! Ty dobytku, co tady děláš? Co si to dovolujete? To je moje... To je můj manžel. Buton, že je váš manžel? Taky Buton, no, to je pan Chamboise, ředitel Boston Life Company. Ale no to snad ne... To je dnes. Pardon? To snad není možné. Jako kdyby vypadl z oka mému sluhovi Butonovi. Co? Počkejte, vašemu sluhovi Butonovi, ten muž, který ležel v mé posteli, to byl váš sluha Buton. Buton? Buton! Teď tomu konečně rozumím, můj dvojka! Ale to je škoda, že jsem si ho neprohlédl zblízka. Tak to se dá snadno napravit, pane Chamboise. Zajděte dnes za večera do našeho podniku u Něžné kočičky. Vy tam budete? Samozřejmě. No tak to ne. To byl asi podmíněný reflex. A nešel bys tam ani kvůli krásné neznámé z Palero a já? Ale děti, miláčku, naličit na mě tak naivní past. No, co jsem měla dělat, když jsem si myslela, že jsi mi nevěrný? Ale proč? No pro Bůh, proč? No, protože... Pro takovou hloupost. No, ty řekneš hloupost, ale mě ta hloupost nasadila brouka do hlavy. Ještě dnes večer ho odtamtud vyženu. Myslíš? Totiž pokusím se. Doktore? Prosím, zatracený brouk. Někdo má dnes v hlavě brouka. Blem, vždyť i vám to z očí kouká. Co je to za brouky jen? Kdo pak nám vehnal brouky do hlavy? Kdo pak nám sebral smích? Smích to přece není hřích. Blem, smích nás baví brouků zlých. Proto pane Fejdo, děkuji.